哒哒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 dalšího dílu vlogu na YouTube. YouTube! Vítám vás u již třetího speciálu narozeninového dílu. Mám tady jako vždycky sebou svou oblíbenou paru. Máme tu Sarančů, Káru, mě, Ondru, Nelu a Lakara. Co? Jsme. My. Co jsme? Každý z nás si připravil dvě scénky z nějakého slavného filmu, které všem ostatním předvede, a my budeme hádat, co ta scénka je. A ještě jedna velmi důležitá věc, aby to nebylo taky jednoduché, si se budeme mluvit, ale jakékoliv jméno nebo jakýkoliv název zaměníme nějakým názvem ovoce. Jo? Nenáko! Snížený bojovník. Já si myslím, že vím, co to je. Je to Pán prstenů a je to scénka, jak Aragorn umírá. Ne, jak Boromir. A Boromir. Scénka, jak Boromir brání a umírá, že jo? No a ty někdo jinak nestřílej ty šípy, že jo? Budu hrát dvě postavy. Jedna postava. To vypadá okej. A druhá postava. O jabko, já lítám! Jabko, já lítám! Ty jsi na to sebral. Ty jsi svině. To jsem čekal, že dostaneš Titanic. Jabko, já... A mi to bude být lepší, protože... Jaký Titanic? Já hodně jich hledat, tak se jména neříkají. Někdo přede mnou nebude urážet a narazový ho velouna. Tak to zaplatíš a narase. Počkej, co? Počkat, to je Harry Potter, jak to pomínil prasa. I will not pay to have some crackpot old fool teach him magic tricks. Never. It's not the power of Dumbledore. You've run to me. Neznám. Limonádový, jo. Ty neznáš limonádový. Jo, ale já nemohu si limonádový. Kdo chce
přešli přes nomušku míti, musíš kola loku píti. No teda. Kuň nechruchtá. Na hlásku, dej vám pozoru jednička. Na hlásku. Dej vám pozoru jednička, jsem ten mladil středy vám. No teda. Jsi se týka málem zničil celou nohu, jako. První postava. Já vás tam nepustím. Nesmíte tam jít. Ještě byste tam měli nějaký průšvy. Druhá postava. Hruško, je mi to takový to. Jo, ale co? Kveskos, jablkos. Druhá postava. Harry Potter. První díl Harry Pottera. Co? Jak ne? Ne, jak nebyl bránil. Hruško, kveskos. I won't let you. You'll get Gryffindor into trouble again. I'll fight you. Neville, I'm really, really sorry about this. Triscus Totalus. Javko, jsem blázen. Ano, jsi vyšnutý kivy, ale něco ti povím. Teď nejlepší jsou. Jo! Na 180. pokus, oh yes! Miluju tohle, to plátno. Ano, právě Alenka vyšší. Zbláznil jsem se. Už je to tak. Jsi vyšinutý potrlík, ale něco ti povím. To ti nejlepší jsou. Smoke weed every day. Zrát. Kimi, já jsem rozhrál. Kimi, já jsem vyhrál zlatý rajče. Oj, já jsem. To je ta karika dva na čokoládu. Kimi, já jsem vyhrál zlatý rajče. Ahoj, já jsem Hruška, kamera dřela obětí. Melony, já rozdávám melony. Frozen. Nepočkej, si nechci. Úžasné. Ahoj, já jsem Hruška, kamera dřela obětí. Melony, já dostávám melony. Dnes máme plán pro konec to, Minecraft. Ne. Nebo Dotu. Ne. Já miluju Minecraft. Je tam můj svět, ve kterým jsem rád. Ne! Já těším po bosou. Ne! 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 Kravin bylo dost. Nebylo! Já jsem srdka, filozofie, prosím. Kočka! Kočka!
A já mám rád, pánu, pane kurkácky. Teďka na nikdo nás nejvíc. Nepustí. Takže tam bude jenom to. Tam bude jenom konvička. Takže tam bude jenom to. Tam bude jenom konvička. A jako vždycky... Čus! Kaktus! Jako ananas. Jako... Super mrýla. No, svět. Ještě jednou. No tak. Hej, tak i já se snažím, Matěj, to nepravě. Já za to jsem blázen. Ale on. Ale no tak. Tak já to přeruším za nejlepší. Ne.